Činnosti, které uvidíte v tomto videu, můžou vést k vážnému zranění, proto je v žádném případě nenapodobujte. Video slouží pro vaše pobavení. Ahoj lidi, tady Tary a vítejte u dalšího videa. Dneska tu máme trénink Robina Hooda a jako terč nám poslouží Jayova fleška, a.k.a. přesvícený video. Já doufám, že se vám tohleto videjko bude líbit, pokud ano, dávejte lajky a jdeme na to! Co dělá? Kámo! Hej! Moje hlava není terč! A dost už! Kámo, přestaň si hrát na Robina Hooda! Zkus tohle na Vin Diesela, ten má taky pleš! Dneska budeme dělat základní flipy, budeme je dělat do jámy, na žiněnku, abyste se je naučili fakt bezpečně. Já si kvůli tobě nechám narůst vlasy! Moje vlasy. Pomstě. Jaký vlasy? Pomstěj se! Já půjdu na nástřel! Nechám se nastřelit! Půjdu si radši paruku! Au! Já tě asi taky vyzdobím! Kámo, můžeš prosím moji pleš nechat na pokoji aspoň na hajzlu? Prosím! A dost zneuctívání mojí pleše! Tak jo lidičky, jsme na konci videa, my doufáme, že se vám video líbilo, pokud ano, dávejte lajky, Instagram a YouTube kanál Jaye máte dole v popisku, pojďte hecnou společně 50 000 odběratelů pro tohohle chalana! Jo, a rozhodně tohle co neskoušejte doma, ani tady v Jump Aréně Tábor, je to nebezpečný, já nevím, jak doma vysvětlím ty cucáky od těch šípů. Ale hodně štěstí, kámo, sorry. Jdem si ještě skočit? Jo. Wow! Doražte sem do Jump Areny Tábor za náma, ať jste odkaďkoliv. Těšíme se na vás, mějte se hezky. Pozdravujte mámu, uvidíme se společně u dalších chlupatých a plešatých videí. Joj!